Násobení číslem 1 strana 17 cvičení 2. Přečteme si zadání. Na číselné ose vyznačte násobky čísla 1 a vyznačené body popište. To je jednoduché. Začínám nulou. A 1 rovná se 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. Velice jednoduché, podíváme se na příklady 8x1, čili 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 skoků po jedné 8x1. Tomu určitě rozumíme, takže si veme tuhle tu osu. 9x1 rovná se 9. Další příklad 8x1 rovná se 8. 6x1 rovná se 6, 5x1 rovná se 5, všechno velice jednoduché. Násobení jednou, to musíte zvládnout levou zadní, tak se do toho puste.